Zahrádkářům v Hošťálkovicích hrozí, že přijdou o svůj dům. A to přesto, že si ho sami vybudovali, otevřeli ho v roce 1989, připomeňme krátce před listopadovou revolucí, a čtvrt století se o něj řádně starají. Po celou tu dobu byli přesvědčeni o tom, že jim dům patří. Nicméně teď na něj uplatňuje nárok stát. Zahrádkáři se tedy se státem soudí a první kolo soudního sporu proběhlo 19. února tady u Ostravského soudu. Zahrádkáři tento spor prohráli. My jsme zajeli na úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových na jeho územní pracoviště v Ostravě, které v podstatě stát zastupuje, je žalující stranou. A rozhovor nám poskytne ředitel územního pracoviště, pan inženýr Karol Sivek. Takže, pane inženýr, můžete prosím vysvětlit nejprve, na základě čeho váš úřad, tedy respektive stát, uplatňuje nárok na vlastnictví domu zahrádkářů? Samozřejmě mohu vysvětlit. My svůj nárok opíráme v podstatě o dva akty. Jednak je to kupní smlouva z roku 77, kdy stát nabyl vlastnické právo k původním parcelám. A pak, jak jste už zmiňovala, po kolaudaci 24. října 89 byla sepsána 27. října 89 na základě tehdejších předpisů hospodářská smlouva, kde objekt byl právě zahrádkářům převeden do takzvaného režimu trvalého užívání. Dobře, to znamená, oni ten objekt trvale užívali, ale současně měli pocit a byli takto i ujišťováni státními orgány, že jim tento dům patří. V tomto smyslu se vyjadřoval i tehdejší předseda Jiří Lichoň při otevření domu zahrádkářů a nešlo jenom o to, že si to mysleli sami zahrádkáři, ale byli o tom ujišťováni i orgány státu. Katastr dokonce je zapsal jako právoplatné vlastníky. Katastr, orgán státu. Nyní vy, rovněž státní orgán, jejich vlastnictví zpochybňujete. My prostě musíme trvat na dikci zákona, kdy skutečně hospodářskou smlouvou nebylo převedeno vlastnictví, ale dostalo se to tak jako všechny objekty tohoto typu do režimu bezplatného trvalého užívání. Potom legislativní změnou se tento stav změnil na stav vypůjčky a v tomto režimu objekty, pokud nebyly následně jejich vlastnické vztahy upravovány, jsou doposud. Jak je možné, že byl zapsán zahrádkářský svaz jako právoplatný vlastník této nemovitosti na katastru? Zhruba před 10 lety. K tomu já se vyjadřovat nemohu. To není náš zápis, nevím. Ovšem svaz zahrádkářů evidentně v té věci nijak nepochybil. Pokud někdo pochybil, byl to státní orgán. Proč má důsledky pochybení státního orgánu nést tento svaz? Já skutečně mohu jenom zopakovat to, co jsem již tady naznačil, na základě čeho jsme i podali žalobu a jak je vidět, jsme naprosto v právu, protože rozsudek sice ještě nemáme v písemné podobě, ale byl vyhlášen a tento spor jsme jednoznačně vyhráli. Vyhráli, ano, je to nepravomocné rozhodnutí zatím, takže základní organizace samozřejmě zvažuje další kroky. Ale já se znovu ptám, pane řediteli, proč váš úřad nevytkl nějaké pochybení a proč nevstoupil v nějaký spor s katastrem nemovitostí, který je zapsal, znovu opakuji, jako právoplatné vlastníky před více než 10 lety, nebo zhruba před 10 lety. Jak je to možné? To se musíte skutečně zeptat, na základě čeho to zapisoval tehdejší katastrální úřad. My jsme úřad, který spolupracuje s katastrem, samozřejmě
předkládá návrhy na vklad a tak dále. Nicméně do činnosti katastrálního úřadu my zasahovat v žádném případě nemůžeme. Chci dodat, že zahrádkáři samozřejmě jako právoplatní vlastníci platili státu daně. Ale to je zase jiný úřad. My skutečně hájíme majetek státu tak, jak nám to je uloženo jednak zákonem o majetku státu a jednak naším zřizovacím zákonem. Promiňte, pane řediteli, ale pokud má být stát důvěryhodnou institucí pro občany, tak přece není možné, aby jeden státní orgán popíral rozhodnutí jiného státního orgánu s tím, že důsledky nese občan, nebo, jako je to v tomto případě, zájmová organizace. Ale zájmová organizace nikdy z hlediska majetkového nikdy nedisponovala dokladem, který by je oprávňoval. Disponovala tou smlouvou, tou hospodářskou smlouvou. Ano, ale, ano, byla to smlouva o trvalém užívání, ale znovu říkám. Nikoliv o převodu majetku. Nikoliv o převodu majetku, nicméně takto byla tato smlouva vnímána a znovu říkám i orgány státu. I orgány státu. A více než 20 let. Vy už jste tady řekl svoje stanovisko, ale teď mi prosím ještě řekněte, proč uplatňujete svůj nárok na vlastnictví toho domu po více než 20 letech? Protože je to majetek státu a nám tento úřad má kromě jiných povinností hájit majetková práva státu. Já to chápu, ale je přece nutné mít ohled také na lidi, kteří ten majetek vlastní, starají se o něho, investují do něj svoje prostředky, svůj čas, svou energii. Mimochodem nevím, jestli je vám známo, ale ten dům si ti zahrádkáři postavili sami a věnovali tomu přes 20 000 brigádnických hodin. Část z nich odpracovali zadarmo. A dělali to pro sebe, proto aby mohli vyvíjet svoji spolkovou činnost, aby se měli kde scházet. Přesně to celého čtvrtstoletí dělají, navíc ještě poskytují ten prostor dalším organizacím v obci, takže ten dům je skutečně využitý ku prospěchu obce, k veřejnému prospěchu. A teď je stát, tedy chce o tento dům připravit. Po více než 20 letech. Pane řediteli, zeptám se vás teď na váš názor osobní. Vám to připadá spravedlivé? Podívejte se, tady nejde o můj názor, tady jde o skutečnost, která je právně doložena, takže prostě ze všech okolností je patrno a potvrdil to nezávislý soud, což je velmi důležité, že skutečně stát má na tento majetek nárok, respektive nikdy ho neztratil. Vždycky to byl majetek státu. A že si někdo vysvětlil špatně nějaký podklad, to je věc sekundární. Ten, kdo si vysvětlil špatně nějaký podklad, byl ovšem také stát. Musím znovu opakovat, byl to stát. Stát reprezentovaný katastrem, katastrálním úřadem a teď tedy stát, úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových, má jiný názor. Nicméně musím podotknout, že v tomto režimu se nacházejí v podstatě obrovské počty takovýchto organizací. V podstatě my řešíme dlouhodobě právě tyto zájmové organizace, zahrádkáře, myslivce a já nevím, chovatele a tak dále. Toho je celá spousta a řada, kde prostě je to všechno ve stejném režimu, kdy skutečně je to majetek státu a trvá zákonná vypůjčka a dohadujeme se, co s tím majetkem bude dál. To je běžná naše agenda, běžně toto řešíme a prostě jednotlivé případy se skutečně řeší a někde si to organizace kupují sami, někdy s pomocí obce, někde prostě už ta činnost dál nefunguje,
protože se organizace rozpadá a podobně. Těch případů je celá spousta a řada a řešíme to dnes a denně. Musím ovšem říci, že pořád dost dobře nechápu, proč stát uplatňuje nárok na vlastnictví toho domu po více než 20 letech. A obávám se, že jste mě o tom zatím nepřesvědčil, proč až teď. Protože tento majetek byl nesprávně zapsán a při majetkovém šetření jsme zjistili, že je to tak. Hmm. To je ten problém. To, co bylo evidováno v režimu právě smluv o bezplatném trvalém užívání posléze v režimu vypůjček, o tom majetku jsme věděli. Tento majetek byl dlouhodobě zapsán jinde, byl, jak je vidět, zapsán nesprávně. No, při majetkových šetřeních jsme toto pochybení zjistili, no a snažíme se ho napravit. Pane řediteli, je tady ale ještě jedna otázka. Zahrádkáři i na základě toho, že tady byli zapsáni jako vlastníci na katastru, tak udělali nějaké investice, vyměnili okna v tom svém domě, prostě vkládali do toho domu svoje prostředky. Pokud by skutečně ten dům připadl státu, dostanou nějaké odškodnění? Samozřejmě stát umí refundovat investice, ale pouze ty, které jsou realizovány na základě smlouvy o zhodnocení státního majetku a tato smlouva tady uzavřena nebyla, čili není možné v žádném případě refundovat jakékoliv investice, prostředky, které byly do objektu vloženy. Jinými slovy, stát by jim ten dům v podstatě vzal, nedostali by za něj nic. Stát jim objekt nebere, protože to nikdy nebylo jejich. To je třeba mít vždy na zřeteli. Stát nic nebere. Stát se hlásí jenom k tomu, co je jeho. Tady nejde o záležitost zestátnění nebo odebírání majetku. Ne, to je špatně. Stát se jenom hlásí k tomu, co právně je jeho. Ano, to je ovšem právě meritum toho sporu a vidí to asi každý úplně jinak. Jak by to asi, jakou důvěru mohou mít občané ve stát, jestliže spochybňuje sám svoje vlastní rozhodnutí a spochybňuje je řadu let po tom, co byla vydána. Stát nespochybňuje svoje vlastní rozhodnutí. Katastr je ale přece orgán státu. Vy spochybňujete rozhodnutí katastru, který je zapsal jako vlastník. Zápis v katastru je prostě jenom kus papíru. Je deklaratorní a musíte mít k tomu potřebné podklady. A organizace skutečně po celou dobu vlastní pouze onu hospodářskou smlouvu z toho 27. října 89, kde to přechází do režimu bezplatného trvalého užívání. A už i z názvu je víc než jasné, že to není převod vlastnictví. Převod vlastnictví je trochu něco jiného, jinak nazváno, a tady fakt se jedná o bezplatné trvalé užívání. A v tomto režimu, já to nechci odhadovat, ale v republice byly desítky tisíc staveb takto. A je zajímavé, že pouze jedna organizace si to vysvětlila, že je to převod vlastnictví. Co bude tedy s těmi daněmi, které státu ti zahrádkáři odváděli a stát se vůbec nevzpěčoval? Klidně si ty daně od nich bral? Protože zřejmě, zase nemohu hovořit za finanční správu, ale zřejmě na základě zápisu v katastru oni už neskoumali, jak to skutečně, když si někdo nechal něco zapsat, tak to má svoje důsledky. Můžete tedy říci, co chcete s tím domem podniknout, pokud by tedy skutečně připadl státu? Jaké s ním máte záměry? My s ním záměry máme jako se všemi objekty tohoto typu. To znamená, v této chvíli přejde zase do režimu vypůjčky. Vypůjčka je nájem bez nájemného, jenom pro vysvětlení.
A organizace může konat svoji činnost bez jakéhokoliv dalšího omezení. Samozřejmě je tam zákonný termín, kdy tato vypůjčka končí a musí se nějak s majetkem naložit, ale to bude předmětem dalšího jednání. Termín, kdy ta výpůjčka končí, odhadujete rámcově, jak mohou to být měsíce, nebo toho ta je dána zákonem, ta lhůta. A maximálně může být 31. prosince roku 2014. To znamená, že do konce roku by zahrádkáři, pokud by se tady neodvolali, mohli by užívat svůj dům do konce letošního roku, bezplatně tedy? Bezplatně samozřejmě, tak jak spousta jiných organizací na území statutárního města. Na území statutárního města evidujeme celou spoustu takovýchto institucí. Dál byste s ním tedy chtěli naložit jak? Prodat ho, nebo co by se s ním? To záleží na protistraně. My pak primárně vstoupíme. Pak už by byl přece váš, tak státu tedy, tak zahrádkáři by už do toho asi těžko mohli mluvit. Po dobu trvání zákonné vypůjčky. Mám na mysli po té době. Po té době to je věc skutečně dalšího jednání, jestli budou pokračovat v úplatném nájmu, nebo budou chtít koupit objekt. Prostě těch možností je celá spousta a řada. A tady mi chybí ta protistrana. Ano, samozřejmě. Musíme k tomu ještě dodat, že jsme samozřejmě žádali i o stanovisko Svaz zahrádkářů, který ale v současné době vyčkává na to, až bude doručeno písemné rozhodnutí soudu a teprve potom se sejde členská schůze a zaujme k této záležitosti stanovisko. Pane řediteli, já vám děkuji za rozhovor. Děkuji. Splnil se náš velký sen, dům zahrádka. Je to hlavně zaslou nás všech, kteří jsme zde přitom. 1 870 320 000 je hodnota této stavby. Tím, že jsme to zahrádky 25, jsme ušetřili 328 tisíc, tak ta stavba je v hodnotě 1,5 milionu korun. Byla sepsaná smlouva mezi obrněným výborem a naší základní organizaci o způsobu a podmínkách převzetí dokončené stavby vybudované v akci Z do vlastnictví naší základní organizace. Toto bylo provedeno během měsíce května. Včera při slavnosti otevření byla tato smlouva obnovena a naše základní organizace je vlastníkem této budovy a okolního pozemku. Vlastní výstava nebyla jednoduchá. Stavěli jsme na smetišti s podkladem spisku. Stavba je zakladaná na železobetonový pásek. Nebudu se rozšiřovat na další technologii. Jistě, který je od svůj soštavkový zví, že tady bylo předtím smetisko, bylo to dokonce bagrováno, našla se tu dokonce i bomba 250 kg při bagrování, takže to nebylo jednoduché. A písky, co jsme měli největší obavy, dokonce v některých rozích byly i tekouci, tak to je stavba, tak ví, že to nebyla jednoduchá stavba. Že se nám to portilo, museli jsme dělat k tomu štíty, ale dokázalo se to a stavba stojí. Bylo hodně potíží, a jistě je známe všichni, materiál, můžu řeknu zas materiál, ale za velké pomoci realizační skupiny a dobrých známostí jsme to zvládli a myslím, že v rekordním čase a ve vzorné kvalitě, což bylo konstatováno 4.10. na kolaudaci, která tady proběhla a stavba byla dána do vzorné kvality. Chci ještě tady aspoň ve krátkosti říct, kolik jsme odpracovali hodin. Zdarma bylo odpracováno na této akci přes 6 000 brigadnických hodin, zaplaceno bylo 25 000 brigadnických hodin. Celkem bylo tady odpracováno přes 31 000 hodin. Tak vidíte, že to skutečně dílo velkolepé a můžeme, a to říkám tady podezřeným před vámi před českými, můžeme se sklonit tady před obvodním výborem, že našel ty finanční prostředky a že nám 1,5 milionu do toho dal. My jsme dali tu práci, ale kdybychom neměli ty peníze, tak se skutečně nemůžeme jako hodnat. Je to výjimka, jsem členem městského výboru, našeho svazu zahrádkářů a můžu říct, že na našem území není jedné organizace, a máme jich 97, která by vlastnila takovýto dům zahrádkářů.
zelené.